do školky, pěkně. Jo, takhle brzo. Se těšíš? Jo. Jo, teda tam je mlha zase. Tak ahoj. Dobré ráno. Ahoj. Ahoj, Nelly. Nelinko, dobré ráno. Ty teda vstáváš brzo. Nelinko, musíme převlíct. Musíme dát oblečení. Dneska ti dám zase ovečky, protože se mi na tobě hrozně moc líbí. Tady ty. No a půjdem s Jiříkem do školky, aby tam byl první. A Jiřík si zase vzal tady ten vánoční svetr, že jo? Mhm, co svítí, co bliká. No a co to máš pro ségru? Kartáček. Zubní kartáček, tak ji hodí rozdělat a umyjí ho a pak ji vyčistíme zuby spolu. Jo, tak jde, no. Já ji mezi tím převlíknu. A můžu to roztrhat? No, tak já tě s tím pomůžu, jo? Chceš? Jo. Tady má zubní kartáček, tady má hračku. Tak a jdem čistit zuby, Nelly. Otevří, otevří. No jasně, no krásně. Krásně držíš. No to je perfektní spolupráce tohle. No, ty jsi to určitě už někdy dělala. Máš tak teda tohle mě úplně maximálně překvapilo. Koukejte, jak se to na Lince líbí. Ona se úplně nastavuje. To je úplně neskutečný. Mně se to strašně moc líbí. Jo, jak se čistí zuby, vy. A Nelinko, ještě dole? Ještě dole? Táta už tady je. No, taťka si přijal, tak pojedeš do školky s ním, jo? No. Ahoj, vítáme vás u nového lockdownového vlogu. Představte si, že Peťa nemohl dospat a vstával do školky hrozně brzo. V 7 už byl vzhůru a v 7 asi 15 odjížděl s taťkou do školky. No a Jiřík šel teda jako druhý do školky. No a my s Nelinkou máme teďka ráno pro sebe, tak si ho užíváme. Hezky jsem ji oblíkla do růžovy. No. Víš, je to sranda. A teďka si jdem dát snídaní. Tak. Dobrý den. Dobrý den. Dnes zlobit nebudem. Já vás zbořím celý dům. Yeah, show me one by one. Tohle je dlapková patula. Tohle je deklíčka. Aha. Banán a máslo a tohle všechno. Nice, was it good? Yeah, ty máš nějakou omelo bánku? Nebo to je překvapení? Dvej. Ukážeš mi. Mm-hmm. Yeah. Oh, to je nějaká tlapková patrola, ne? No to je to. A tady to je husa. Teda, dobrý, Peťo. A bavilo tě to tam? Jo? A zítra zase půjdeš do školky? Tak super. Ty ho zapomnal. Jo, ty jsi chtěla tady to vymalovat ještě, jo? Jo. A tak to můžeš ještě domalovat. Tady máš taky doma pastelky. Tak můžeš doma to domalovat, jestli tak chceš. Tak já vezmu pastelku. Přineseš pastelku, jo? Ahoj, Nelly. Ahoj, Nelly. Ahoj. Čebi. Ahoj, Nelinko. Ahoj. Jsi z nás naše krásná. Jsi vyspínkaná? Tak. Spokojená. Tak pojď papat. Mám pro tebe papání. Nelinko. Nelinko. Kam jedeš? Nelinko. Ahoj. Já ti jdu vařit jídlo. Co si dneska dáš? Cuketu nebo dýni. Co si dneska dáš, Nelly? Co budeš papat? Řekni mi to. Na co máš dneska chuť? Pojď se podívat, co ti taťka koupil. Tady je takhle dýně. A tady mrkev cuketa. Pojď se na to podívat, dýny. Jo? Ona chce dýny. Chceš dýny? Chceš dýny? Tady je to všechno v procesu. Helen se už se vaří mrkvička a cuketa. Ona chudák už je úplně hladová, věď, Nelly. No a tady se chystá obídek.
květák, ještě koupím brambory. Peťánku, počkáš tady s taťkou, jo, a já skočím pro Jiřu a koupíme brambory a pak se dáme všichni společně oblíkat. Já se docela těším, že se projedu na kole do školky pro Jiříka, protože si vyčistím hlavu samozřejmě u toho. Díky. Teda, to je hustý, co tady máme. To je byš, to je nějaká míchačka nebo něco. Jak nám to vždycky s dětma trvá všechno tak strašně dlouho, než někam dojdem a ujdem tak 200 metrů za hodinu, tak já si maximálně užívám, když pak můžu jet na kole a je třeba sama nebo i s klukem, tak mám chviličku teďka volno. A to je strašná výhoda home office, že Jirka prostě mi na půl hodinky pohlídá a pak večer o půl hodiny díl pracuje a není to vůbec problém. Tohle jednička měla být, tohle je dvojka, tohle je trojka, tohle je čtyřka. Aha, a to je Martin na bělém koni, ano? Jo. A tady takhle přijel a z toho sněžilo, jo? No. Co dělal tady? Tady moje, to se klepe zimou. Tam moje zima? Aha, a tady? Nevím. Tam někdo přijel a zachránil ho? Jo. Dal mu kouzelný nějaký plášť, ne? Jo. Kouzelný plášť a tady už odjíždí pryč. A už má teplíčko? No a má teplíčko a ještě a je doma. Aha, tak to je hezký. A dneska je svátek svatýho Martina, že jo? Mhm. Myslíš, že bude dneska sněžit? Asi. Uvidíme, vy. My se hrozně těšíme na sníh. Na sníh a na koulování. Je takhle. A chci sněhu láka. Jo, a já se letos chci koupit nový lyže. No. Aha. Can you sing it? To bráška vyráběl ve školce. No, chceš podívat? Koukni, co jsme koupili. Jablíčka. No, a bramburky. 80. 81, 82, 83, 84, 85, 86. Teda dneska máme takovýhle placičky, trošku se mi rozpodejí, protože jsem tam nechtěla dávat úplně mouku. No a kluci to mají hrozně moc rádi. Chutná vám to? Půjdeme na hřiště. Jo. To je to slušné. Kluci, Miťanku, Miťanku, pak oblíkej. Pak. Ježiček už oblíká. Hele, vem si přes tohle ještě bundu, pak ať tě není zima, jo? Peťo, pojď se oblíct. Miťanku, ty bereš pití na lince. Tak jo, tak díky. Teda, to je rychlost. Super. Hodně se mě ptáte na uspávání Nelenky a tak teďka už je unavená, tak tady takhle hezky sedí a je spokojená. Kdyby nebyla unavená, tak samozřejmě bude protestovat. No a teď ji budeme drandit a ona pomalu bude usínat. No, už je taková unavená. Peťánek má bohužel velkýho autáka vybitýho, tak ho má na nabíječce i s náhradní baterkou. A teďka drandí tamhle s tím prťavým, ale Jiřek, když mu ho přede... Jej. Au. To hustěj. To je hustěj, vej. Jo, první. Druhý. Super. Víš, dvou auto. No. Auto. Nepřijelo mi to. To, ten monster. No, musíš si ho hlídat. By bylo blbý, kdyby ti ho přijelo auto, víš? On zastavil to auto. Dobře, tak super. Takhle už jsem ji dala na spinkání. Schovám ji a bude spinkat, doufám, tak hoďku a půl. Tak, a my můžeme jít. Tak jsme zjistili, že hřiště je zavřený. A teďka v listopadu už se zavírá takhle na 4. A přes zimu si představte, že je zavřený úplně. Výborně, tak jsme dělali žabáky, skákali kluci ze strany jako koník, pak běhali slalom
a vraceli vždycky míčky, kdy mají dát míček takhle na terčík a pak zase zpátky. No a teďka máte za úkol skákat. 2, 1, teď. Ano, klokani skáčou. Výborně, jeden klokan. A druhý klokan, mláďátko. Ano, a zpátky, super. Krásně vám to jde. A jste tam oba, výborně. Kluci už se jdou koupat a dneska pro ně mám připravenou kouli. Tak jsem zvědavá, jaká bude. Těšíte se? Jo. Jo. Wow. Wow. Co tam je pod tom? Co dneska je vevnitř? Jo. A co tam je? Co tam je? Nějaký poklad. Tam je poklad. No. Teda vám. Co tam? A co je v tom? A tohle se rozpadne, vy? No teda vy to máte, ale vy můžete. Ale nebojte, všechno by to mělo být přírodní. Nebo přírodní potravinový barvivo. Já se podívám, můžu se podívat teďka? Můžu se podívat teďka a tě uzí. Tak jo, tak jo. Ta želvička v tom byla. Tak nám teď jí. Jdeme čistit zuby. Rýzolky, rýzy, ať jsou bílé jako břízy. Ať jsou bílé jako sníh. Ať má každý radost. Výborně. Krásně to zvládla. Děti už nám spinkají a já vám jdu sestříhat tady to video, aby vám hnedka zítra v 10 vyšlo. A budu se na vás těšit zítra. Mějte se hezky a ahoj.